protože další choreografie je opět Taneční a sportovní centrum Moon a jejich choreografie Time to Race, ale nikam ještě nechoďte. Protože Time to Race, jo, tak já vám tady udělám takovou jako startovací čáru společně s Terkou. 3, 2, 1, Time to Race! Pojď, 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 pojď! Užijte si to. To the Z. If you getting that ass, we blowing that cash, we whipping foreign cars. You are the absolute best.